Já myslím, že lidi by měli jít do kina, protože to je lepší, než se poflakovat někde po nocích nebo vykrádat rodiče. Má-li to být pozvánka do kina, tak už si troufnu říct, že to je takový milý připomenutí mládí gymnaziálních let a to jsme zažili skoro všichni, takže je to film pro skoro všechny. Divák by měl přijít na ten film z toho důvodu, že já jako režisér mám rád divácký filmy a myslím si, že jeden takovej za náma právě je, to znamená film Vybíjená. Dělal jsem to s chutí a myslím si, že má smysl na ten film jít. Je to barevný.